Co je, Vendelíne, tohle se dělá? Tohle dělá dospělej 10letý kůň? Ohlížet se za děvčaty? Když ti byly 2 roky, tak si to nedělal. No jo, ale fakt je ten, že to si je zase spíš dohonil, tak to máš. Děkuji vám, že jste zastavil. To ne já, to Vendelín. A Tondu ukecal. Oni, jak vidějí krásnou dámu, tak nejsou k udržení. Kam pojedem? No, kam nás koně povedou. Oni mají dobrý vkus. Prosím vás, mohli byste vzít ještě tamhle toho pána? Mužský oni neberou. Ale že jste to vy, ať si naskočí, ale dává pozor, aby ho neviděli. Co si teď počnete? Já bych se potřeba převlíct. Muzeum. No dovolte, to říkáte vy mně. Nemá náhodou někdo z vás tří pánů jehlu a niť? Já ne, jich se zeptejte. My nežijeme. Ty koně mluvěj. To mě nepřekvapuje, spíš to, že mluví před dámou slušně. Já vás vítám na našem Minerva Salon 72. Děkujeme. Ovšem mě je divný, proč právě Minerva, protože jsme v technickém muzeu a provází nás odborník technického muzea Miroslav Frauenterka. To je ovšem velice ošemetná otázka a bylo by mnohem lépe, kdybyste se mohla otázat přímo pana Rezlera, který zhruba před 100 lety zakládal jednu z prvních továren na šicí stroje u nás. Ale Minerva, co já vím, tak Minerva, řecká Palas Athéna, byla ochránkyně válečných hrdinů, čili musela mít na starosti především války. Proč tedy Minerva? Ano, víte to velice dobře, pane Štěpánku. Byla to jedna z prvních bohyní, která vyskočila z hlavy samému otci Diovi. A jako taková první rozená pochopitelně měla příliš mnoho práce a postupem doby se snažila zbavit se těch nepříjemných funkcí a patrně ta válka nebyla příliš sympatická. Snažila se jí doporučit i svým kolegům. Čili zkrátka šla do bitvy, zlomila kopí, co s tím špičatým koncem, udělala dírku a první jehla byla na světě. S ouškem. Dá se s tím souhlasit? Minerva, to je právě obchodní značka, kterou označoval své výrobky Redler, který měl továrnu v roce 1871 a na tuto tradici navázal národní podnik Minerva Boskovice, který vyrábí moderní průmyslový šicí stroje dnes. Dovolíte, abych se tentokrát já zeptal vás? Prosím. Kolik myslíte, že je potřeba strhů na jedny průměrné dámské šaty? No tak 2400. 19532. Ve skutečnosti je to 25 000 strhů. Takže blíž pravdě jsem, já mám žeton. Prosím. A tato skutečnost je, myslím, jasným dokladem toho, jak nevděční jsme vůči tomuto vynálezu. Těch 25 000 strhů, to jsou jedny jediné šaty. Kde vlastně všecko? Nebýt tohoto zařízení, tak dodnes používáme fíkového listu. A kdo nám zkazil tu možnost, aby jsme vypadali takhle krásně, atleticky? Ano, byl to ten muž, který před velice dávnou dobou přišel na to, jak vynaléznout jehlu. Jak to bylo asi dávno? Strašně moc. Zdá se říct, že to bylo zhruba před 20 000 lety. 20 000 lety? No to já se divím, že říkáte ten muž. Vy jste našli kostru vedle vynálezu? Ne, prosím, našli jsme pouze jehlu. No, tak to vidíte, tak to mohla být ta žena klidně. Mm-hmm. Ono, když se něco povede, tak se to vždycky svede na mužský. Kromě vynálezu rádia. Až teprve bylo třeba dalšího času, abychom se dostali k jehle s ouškem. No a máme jehlu s ouškem, čili stačilo jenom upnout do úponky, rotačním pohybem převádět přes špulíř, camfrlík šlapkový rozkmitel verglík a šicí stroj byl de facto na světě. No tak je to velice osobitá formulace, ale protože vystihuje podstatu,
Ve skutečnosti dá se s ní souhlasit. Ano. Který z těchto exponátů je podle vašeho odborného hlediska nejstarší nebo nejzajímavější? Nejstarší šicí stroje, pokud jsou dochovány na světě, na této výstavě nejsou zastoupeny. Je to právě onen stroj Charles Weissenthala z roku 1755. Ale před jedním velice zajímavým exponátem právě stojíme. Jak sám vidíte, je to šicí stroj Taylor, systém Taylor z roku 1852. S jednoditým stehem řetízkovým. Úsilí vynálezců motorizovat onu prastarou, drobnou a jednoduchou věc, jehlu s ouškem, pokračovalo řadou podivuhodných, bizarních a svým způsobem krásných šlapacích samohybů. Snaha napodobit pomocí kovových páček, táhel a koleček ladný pohyb ženské ruky, která vytváří steh, zaznamenalo mnoho neúspěchů i zklamání, ale nicméně nakonec, hlavně díky geniálnímu nápadu, dát ouško hned ke špičce jehly byla korunována úspěchem. Šicí stroj se stal zdobným doplňkem každé domácnosti a nenahraditelným pomocníkem každé dobré hospodyňky. Jak se tak dívám, tak tahle Minerva tedy je úplně jiná, než to její prababička. To máte zcela pravdu, to je stroj úplně jiné koncepce. Promiňte, já bych vás nejdřív představila. Prosím. To je vedoucí vývojové konstrukce podniku Minerva Miloslav Chloupek. Prosím. Tento stroj je nové koncepce, protože to rychloběžný stroj jednojehlový, plochý, ano, který dosahuje vysokých výkonů. Ovšem tenhle stroj to není pro domácnost. Opravdu ne, to je stroj pro konfekční nebo oděvní průmysl, nebo pro prádlařský průmysl. A vy už neděláte takový dom? Od roku 1968 byla výroba šicích strojů rodinných, nebo pro domácnost, chcete-li, zastavena. Národní podnik Minerva od této doby vyrábí jenom průmyslové šicí stroje. A vy jste říkal, že to je rychloběžný stroj, to znamená co? Je rychloběžný, protože dosahuje velké rychlosti při šití, to znamená 5 500 stehů za minutu. A ta stará Minerva? Ta stará Minerva, kterou jste viděla, ta má výkon maximálně 1000 až 1500 stehů za minutu, protože ovládá na šlapacím zařízení. To už musela šlapat ta švadlena tedy. Pochopitelně, to byly švadleny sportovkyně. A švadlena v ruce ušila kolik asi stehů? No maximálně, když byla velmi zručná nebo šikovná, tak do 25 stehů za minutu. Za minutu. To znamená tedy, když jsme říkali, že na takové průměrné šaty musí být asi 20 000 stehů, to je 2000 minut by to trvalo té šičce v ruce přibližně, to znamená 30 hodin asi. A na tomhle stroji by ty šaty ušila teoreticky? No když trochu budeme teoretizovat, tak při té maximální rychlosti 5 500 stehů za minutu by tyto šaty trvaly necelé 4 minuty. Opravdu. Prosím vás. A mohla bych si zkusit na tom něco ušít? No, mohla by se to zkusit, ale je to velice rychlý stroj, proto já bych raději... Vy mi nevěříte. No, tak... věřím vám, ale abyste se neporanila. Tak prosím vás, já bych vám to vysvětlila. Já bych potřebovala tenhle kapesník takhle prošít. Ano. Ale rychle. Jednu. Rychle. Máte slavnostní futrály na uši. Pro koně. Pro kterýho? No, na ty krajní. Jako blinkry.
Ježiš, ty budou rádi, já jim to řeknu. Na starém městě kdysi žila chudá švadlenka. Jež ku podivu v lásce byla moudrá panenka. Ta o mládencích říkávala, že jim nevěří. A bez milosti všechny hnala prostě ze dveří. Tak mnohý chtěl i jít se pro ní z lásky utopit. Až asesor tu starý za ní přišel s láskou svou, ten udělal z ní brzy paní asesorovou. Ach, přeubohý tvor byl ten pan asesor, pan asesor. Neboť švádlenky jsou pany jako kvíti, plno níti na nich svíti, krásky jsou to dzulívání, přízeň jejich každý schání. Však, kdo švadlenky chceš získat lásku, měj tu krásku na provázku. Cic, nevěrná bude ti a s přítelem tvým uletí. Švadlenky jsou pany jako kvíti, plno níti na nich svíti, krásky jsou to vzulíbání, přízeň jejich každý schání. Však, kdo švadlenky chceš získat lásku, měj tu krásku na provázku, si nevěrná bude ti a s přítelem tvým uletí. Naše procházka nás dovedla na jedno z nejkrásnějších míst v Praze. Rozhlédněte se s námi. Je odtud vidět slavné panorama Hradčan, Vltava, rozlítá v jezero, líbezná zeleň pražských ostrovů, staroměstské mlýny, nábřeží. Kdo si nazval toto místo balkonem Evropy? Naši předkové měli šťastnou ruku, když položili právě sem základní kámen budově, která byla kulturním symbolem všeho, oč národ usiloval a v čem spatřoval naplnění svých práv. Národní divadlo. Založeno roku 1868. Ke starému prozatímnímu divadlu přistavil stavitel Zítek své nové a dal obě pod jednu střechu. Ta střecha je oblá a lyrická a stala se jednou z architektonických pražských dominant. Pod jedním krovem vzniklo stavitelské dílo, uměřené ve svém patosu, něžné ve své robustnosti. Bylo prozatím otevřeno na jaře roku 1881. 12. srpna téhož roku vyhořelo. Bylo rekonstruováno architektem Schulzem a v listopadu 1883 slavnostně otevřeno. Přicházíme do Národního divadla v poněkud nezvyklé době, kdy se nehraje. Tak máme více času a příležitosti všimnout si vynikající malířské a sochařské výzdoby budovy. Vidíte znaky měst, která se podílela na sbírkách prostředků na stavbu. Jsme totiž na balkoně nad Národní třídou. Lunety na balkoně maloval Josef Tulka. Thank you.
A teď přicházíme do foaje Národního divadla se slavnými 14 lunetami Mikuláše Alše. Cyklus zvaný Vlast. Na výzdobě Národního divadla pracovali nejlepší malíři té doby. Říkalo se jim dokonce generace Národního divadla. Na stropě jsou Ženíškovi tři doby českého umění. Zlatý věk, úpadek, vzkříšení. Pohled do prázdného hlediště. Opona Václava Hinajse. A na stropě malby Františka Ženíška. Máme vzácnou příležitost nahlédnout do salonku prezidentské lože s výzdobou, kterou navrhl architekt Zítek, a s obrazy Václava Hinajse, Mařáka, Prožíka. Čas, který nám byl dán k dispozici, samozřejmě nestačil k tomu, abychom vám ukázali všechny umělecké poklady budovy Národního divadla. Ale chtěli jsme vám je alespoň trochu připomenout, abyste se nezapomněli pozorně dívat, až půjdete do Národního divadla třeba na představení. Ovšem o dramatických okolnostech vzniku a stavby této budovy jsme si chtěli přece jenom trochu pohovořit. A tak jsme poprosili o malou besedu národní umělkyni Marii Podvalovou, zasloužilého umělce Františka Filipovského a zástupce nejmladší herecké garnitury Martina Štěpánka. Všichni víme, že si Národní divadlo postavil sám národ. To už je řečeno i v hesle Národního divadla. Ve městech, na vesnicích byly organizovány sbírky, aby se získaly prostředky na stavbu Národního divadla. Tím větší tragédií bylo, když krátce po otevření Národní divadlo vyhořelo. Františku, ptám se tě jako pamětníka. Mohl bys nám něco říct o požáru Národního divadla? No, pamětník, který nejsem. Ale celé řady dokladů uvádějí, že řemeslníci, kteří tenkrát pracovali v kupoli na opravě hromosvodu, při odchodu z práce vysypali rozhavené uhlíky z kamínek do měděného žlabu. A ten se rozžhavil samozřejmě a od něj kránu onoho osudného pátku 12. srpna 1881 chytilo dřevěné obložení a celé divadlo vyhořelo. 13 let se sbíralo na stavbu Národního divadla, najednou v několika minutách bylo všecko pryč, ale národ tak horoucně toužil po svém divadle, že peníze na obnovu se daly dohromady za několik týdnů. Když divadlo po požáru znovu zahajovalo, řekl tenkrát František Ladislav Rieger, buďte toho pamětliví, že při každém dotknutí se zdí této budovy saháte na oběť chudé vdovy, chudého dělníka a vlastence, který snad ani jakživ divadla toho nespatřil a nespatří, protože nebude mít prostředků, aby sem vážil dalekou cestu.
Byly to skutečně veliké oběti od těch příznivců divadla, kteří pomáhali divadlo probojovávat a budovat. Jan Neruda tenkrát sváděl prudké polomíky s německými novinami, které chtěli, aby mezi základní kameny z Řípu, Bladníku a Tábora byl dán i kámen z Bílé hory. Tak rád by se býval stal Jan Neruda prvním dramaturgem Českého národního divadla, nestal se jim, Rieger ho neměl rád. Unaven stářím zahořkl a do Národního divadla už do konce svého života nikdy nevkročil. No, bylo víc hořkostí kolem stavby Národního divadla. Třeba o Alšově je známo, že jeho lunety se pánům v komisích nelíbily. Vytýkali Alšovi, že Jízera má špatné vlasy, že by měl namalovat jiné vlasy. Nebo chtěli, aby bojovník měl jinak položený meč. No, Mikuláš Aleš se tenkrát dopálil a napsal, že tihle páni kritici mají akademicky připálené mozky. No samozřejmě, ti mu to neodpustili a Aleše také potrestali a ponížili tím, že nesměl své návrhy lunet realizovat, nesměl je sám malovat. Obkreslovali je jiní malíři. No a Smetana? No, když už jsme u Smetany, což je autor, který je tak těsně spjat s historií Národního divadla a žádné jeho dílo není sepětější než Smetanova Libuše. A myslím, že nikdo není povolanější než národní umělkyně Marie Podvalová, solistka opery Národního divadla, aby nám něco o Libuši pověděla. Jak to vlastně s tou Libuší a Smetanou bylo? No. Já myslím, že žádný národ na světě si sám nepostavil divadlo a právě tak žádný národ neměl takového komponistu, tak geniálního a tak vlastenecky cítícího, jako byl právě Bedřich Smetana. Komponoval k otevření Národního divadla Libuši speciálně a přál si, říkal, že to je slavnostní tablo, které má být hráno jen k slavnostním příležitostem Národního divadla. A tak také čekal, 10 let čekal, než bylo Národní divadlo dostaveno. A potom byla premiéra 11. června 1881, ale bohužel byla dávána právě u příležitosti návštěvy korunního prince Rudolfa. A tak české publikum do divadla nesmělo. Ano. A to bylo velmi rozhořčeno. Já tady mám básničku z tehdejšího dikobrazu, kterému se tenkrát říkalo Paleček, který uveřejnil tuto básničku. Jmenuje se Naší kapličce k národnímu otevření. Jdi, kapličko, jdi z našich věrných očí. Jdi, kapličko, nestrpčuj naši kyselost. Už lidu srdce proti neposkočí, na jeho místo boháč tětěn vkročí. Jdi, kapličko, už grejcárku máš dost. Když jsme u toho slavnostního představení Libuše. Víme, že to není normální běžný kmenový repertoár, že se skutečně dává jenom k slavnostním a svátečním příležitostem. Paní Podvalová, prosím vás, kolikrát jste Libuši zpívala? Libuši jsem zpívala jenom na Národním divadle 120krát. Asi což 120. je rekord asi. Myslím, že doposud tolik je rekord. Tolik slavnostních představení. Ano. No ovšem na venkovských scénách a jaksi hostování, toho bylo jistě nejméně jednou tolik ještě. Já vím, že je to otřepaná otázka, která se klade vždycky význačným uměleckým osobnostem, speciálně z tohoto oboru. Je Libuše nesmírně vážné představení, ale... Ano, nesmírně vážné. A vy chcete říct, ano, že... Slavnostně. A že ale... při takovýchhle besedách, že bývá zvykem říci nějakou takovou
žertovnou, anebo takovou prostě odlehčující historku, že ovšem Libuše je tak, je každý tak soustředěný při Libuši a tak je vážně a Libuše je tak slavnostní, že celkem na žerty skutečně nebývá, není pomyšlení. Jedině snad někdy, že se stane nějaké takové technické nedopatření, nebo takové kopa. Ano, právě mně při jednom velmi slavnostním představení se stalo to, že mi jeden z kolegů šlápl na závoj a mě letěl závoj i s věncem, že jo, z hlavy. Tak já jsem ducha přitom mě nastavila ruku, ten věnec jsem takhle zachytila a potom s tou spaženou rukou a s tím věncem jsem zpívala dál, takže jsem všecko situaci nikdo zachránila. Nemohl nic poznat. Ano. Já vám, paní Podvalová, mnohokrát děkuju za ten rozhovor. Já už si netroufám vás poprosit, abyste nám něco zaspívala, ale dovolil bych si poprosit solisty opery Národního divadla Zasloužilou umělkyni Miladu Šubertovou a Zdeňka Švehlu, aby nám zaspívali část opery, duet Bedřicha Smetany, který je neméně semknutější a sepítější s Národním divadlem, než je Libuše. Tak a pro změnu pěšky jsme se dostali na Pražský hrad. Jsme na nádvoří Královského paláce, stojíme pod katedrálou svatého Víta, pod okny Vladislavského sálu a pod lešením. Když dovolíte, Martine, já vás na chvilku přeruším, já bych ráda našeho průvodce představila. Těmito prostorami nás provází hradní památkář, promovaný historik Jiří Borián. Prosím. To lešení, které upoutalo vás a které je středem pozornosti ostatních návštěvníků Pražského hradu, signalizuje počátek velkého díla, které v několika etapách bude znamenat celkovou rekonstrukci Královského paláce, která završuje dlouholetý vědecký a technický průzkum této památky. A my se teď budeme podívat na její samotné počátky v čase i prostoru do nejhlubších míst
kam se dostaneme cestou, sice poněkud krkolomnou, ale dostaneme. Jistě to. Tak teď jsme vlastně tři patra pod úrovní dvora. Ano, jsme v nejspodnějším podlaží královského paláce. A dalo by se říci, že teď právě stojíme na hřbetě delfína, je to tak? Ano, spíše na boku delfína neboli mořského prasete, ke kterému kronikář Kosmas přirovnal Hradčanský vrch, když psal svou první českou kroniku. Tady dole pod schodištěm vidíme část nálezu nejstaršího opevnění Pražského hradu, vlastně ještě hradiště, pocházející z 9. století. A tady po tom valu se procházeli naši předkové? Někdy se zde procházeli, jindy možná i klopítali, ale mám tedy na mysli spíš původní poslání této stavby, že jim tu bylo, jak se patří, horko, když museli buď odrážet nepřátelské útoky, anebo hasit dřevěné stavby, které byly podpáleny zápalnými střelami. Na řezu jsou vidět pozůstatky trámové srubové konstrukce, kterou byl val zevnitř vystužen. Teď jsme tedy v nejstarší části paláce. Přesně v jeho přízemní síni, která pokračuje v místech toho valu, který jsme si před chvílí prohlédli. Tady, kde procházíme, byl val až do 11. století, kdy byl nahrazen kamennou zdí. K té potom byl přistaven celý knížecí palác, který s ní tvořil jeden obranný celek. A prosím vás, kdy a kdo to vlastně tady začal stavět? To nelze přesně říci. Rozhodně však je jisté, že někde v těchto místech stával knížecí dvorec už koncem 9. století, kdy kníže Bořivoj přenesl sídlo z Levého Hradce na Pražský hrad a byl potom později přestavován v následujících staletích několikrát. Takže vlastně by se dalo říci, že tady těmito prostorami kráčeli první čeští králové. Ano, ale jak vidíte, jsou to místa sice majestátní, ale ne příliš útulná a s největší pravděpodobností sloužila především vojenským účelům, jako zásobárny, jako pokladnice, a celý ten život dvora se odehrával v horních podlažích, kde byly sály, komnaty, úřední místnosti. A kde bylo, doufám, teplejc? A nad námi je tedy Vladislavský sál. Ano, ale mezi tím leží ještě dvě patra románského a gotického královského paláce. A my se teď budeme podívat do síní paláce Karla IV. Tato síň vznikla spojením tří přízemních komnat paláce Karla IV. Je to největší pozůstatek celkové přestavby, kterou Karel podnikl počátkem 30. let 14. století, když se vrátil po desetiletém pobytu ve Francii zpět do Prahy a ujal se tady správy království v zastoupení svého otce. Ovšem tyhle komnaty budoval samozřejmě pro svoji první manželku, kterou prý velice miloval, Blanku z Valois, kterou si sebou přivezl, že? Blanku si nepřivezl, ta za ním musela přijet teprve později, protože jak Karel vypráví ve svém vlastním životopise, když přijel do Čech, nalezl královský palác od času krále Přemysla, položený až k zemi, pochopitelně, protože byl zničen požárem a neprospěli mu ani boje s Míšňany a Korutanci na počátku století, takže musel palác velkoryse obnovit. Takže Blanka z Valois musela počkat. Ano, a přijet teprve, až později bylo královské sídlo obnoveno. To je tahle, ne? Ne, to je Anna Svídnická, třetí manželka Karla IV. Blanka z Valois je první v řadě. První, ale zdaleka ne poslední. Ne, Karel se za svého dlouhého života a dlouhého panování stačil oženit čtyřikrát. Ano, Blanka z Valois, na té je na první pohled vidět, že šlo asi o
lirický mladý stvol. O první vzplanutí, do které se Karel musel okamžitě na první pohled zamilovat. Škoda toho pikantního nosíku. A tady Anna Falcká, žena zralejšího formátu. Tady mám dojem a trošku podezírám Karla, že si ji vzal ze státnických důvodů. Není-liž pravda? A Anna Svídnická, to je romantická láska stárnoucího pána. A už nám schází jedině Eliška Pomořanská, žena herkulovského typu, která jediná si mohla dovolit vzít si na krk trojnásobného vdovce a stárnoucího pána, dochovat ho a o 15 let ho přežít. Teď mě napadá, pane doktore, když se na ty portréty koukám, to je všechno pochází z dílny Petra Parléře a jsou to portréty tak se vyznačující určitými charakteristickými prvky, že je snad Petr Parléř musel všechny znát. Znal jenom některé z nich, tedy určitě dvě poslední, Anu Svídnickou a Alžbětu Pomořanskou. I když rozhodně jeho tvůrčí osobnost si vytvořila o předcházejících dvou královnách podobně sugestivní názor. Prosím vás, a je to pravda, že ta Eliška Pomořanská měla takovou obrovskou sílu? My jsme totiž slyšeli, že lámala podkovy, lámala, ohýbala a narovnávala meče a trhala pancíře. Ano, vynikala skutečně obrovskou silou a dosti často ji uplatnila, takže současníci na to vzpomínali. Jakým způsobem ji uplatňovala? To jako v sebeobraně nebo na veřejnosti nebo jako kulturní vložku nebo... No spíš tak asi v tom posledním smyslu, že to mělo charakter společenský a někdy i diplomatický, protože Karel IV. Občas v dobré náladě a v dobré společnosti požádal Elišku, aby předvedla některý z těch svých pověstných výkonů. Tak pro obveselení, anebo třeba si chtěla Karla udobřit, zlomila meč? Ano, protože já teda vidět ženu, jak přede mnou zlomí meč, já jsem udobřenej na hodně dlouho. Když měsíček spanile svítil, vojvoda Břetislav vstal. Neb milosti oheň je cítil, jenž se v něm dávno byl zňal. Milostí k Juditě zňal. A kdyby i za Rejnem byla přede mnou ustraněná, a kdyby ji nebesa kryla, konečně musí být má. Judita musí být má. Panoši ke brodu jel, kdež císař jest v klášterním zboře, dceru svou schovanou měl, před ním ji schovanou měl. Blíž kláštera v zeleném křoví vojvod skryl panoše své, jak naměřiv přes Žitné rovy, zabodal k Juditě své, zabodal k milence své. A když se již z chrámu pak měli, přiskočiv milenku já, milenku na koně já.
dráha, nyní si na věky má. A Jitka jsou s radostí bláha, zvolala na věky tvá. O, teď jsem na věky tvá. Pak, ty jsou chytrý. Ty vědí, že když je tam takovýhle obrázek, že tam nesmí, že je to jen pro lidi. Tak, teď se půjdete hezky napít, buď kofoli nebo piva, a až já přijdu za mama, tak to zaplatí. Tak račte. Dobře. No a vy můžete do krámu panu Čapku. Tudino, ano. Je to totiž ten jediný krámek v Týně. Tohle je snad nejmenší krámek na Starém městě. A řekl bych, že nejhezčí. A já bych řekla, že asi taky nejstarší, co? No, na to bychom se měli zeptat. Dobrý den. Pane Čapku, tohle železářství je tu dlouho, že jo? No, to je už 15. století. A pořád v rodě? No, to bych neřekl, ale sám otec je tady 64 roků v tomto chrámu. A pane Čapek, co tady všechno prodáváte? No, tady jsou věci hezky a hlouposti jsou tady taky. No jo, oni někdy ty hlouposti udělají větší radost než něco užitečného, že? No, bolit nám ženským zvlášť. Ano. Pane Čapek, já mám prosbu. Já bych strašně chtěla takovou tu kulmu na vlasy, jako měla moje babička, takovou s dřevěnýma držadlama, víte. Máte něco takového? No, tak. A jsem si žil, že prý máte všechno. Jen to najít. No. Pane Čapek, vy jste kouzelník přímo. No jo, to vám dám jako suvenýr. Děkuju, já beru tu kulmu jako z lásky. Jsme tady před krámkem pana Čapka potkali historika doktora Jiřího Dvorského. To není vůbec náhoda, protože já se potřebuju něco zeptat. Tenhle krámek je opravdu nejstarší na Týnském plácku? No, na Týnském plácku skutečně patří k nejstarším. Ovšem, víte, ten Týnský plácek, to je jenom vlastně takové předsálí i s tou celou Týnskou uličkou prostoru mnohem zajímavějšího. Ale i ta Týnská ulička je velice zajímavá. Podívejte, Pražané si často vypravují o tom, že má těch 7 nároží tady zrovna. A má? Je, má. Tady je zrovna jedno před námi a celý tady ten prostor toho Týnského plácku, to je jistě místo velice pozoruhodné. Ovšem, to nejdůležitější se tady otevírá teprve před námi. Podívejte, tamhle, jak je ten renesanční portál, tak za ním je skryt ten Týnský dvůr, nebo jak také Pražané rádi říkají, Ungeld. To je místo skutečně velice zajímavé, ten Ungeld. Právě v tom portále byl před několika lety učiněn takový zajímavý nález. Bylo tam objeveno starobylé sgrafito ze 16. století, které připomíná, že vše na světě pomíjí. Je to dost zajímavé, že to bylo umístěno právě nad vchodem do Týnského dvora, který býval ve starších dobách ve středověku nazýván.
Zván veselým dvorem. A není tedy asi náhodou, že nad vchodem tady do tohoto veselého dvora byl umístěn renesanční nápis z poloviny 16. století Marnost nad marnost a všecko je marnost. To opevnění, to ohražení Týnského dvora je velmi zajímavé. Všimněte si, že jsou tady i střílny, čili ten Týnský dvůr ve středověku byl takovým místem jako velice opevněným. A Týn jako slovo znamená co? No to slovo Týn, to je velmi starý název, který patrně pochází z kelštiny a označuje právě místo opevněné, místo ohrazené. Já bych se vás zeptal, stojíme Ungeltu. Co to znamená? Co znamená slovo Ungel? No, to je totiž... To je německého původu, no, zřejmě. To je tak, ta ohrada, která tady byla zřízena, to bylo místo výsadní, kde museli cizí kupci složit svoje zboží. My tady máme takový dost zajímavý historický problém. Někteří naši historikové soudí, že ta velmi známá zpráva Ibrahima ibn Jakuba, která toho arabského kupce z poloviny 10. století, která vypráví opravdu o tom, jak Praha byla velkým městem a jaký tady byl živý obchodní ruch, tak někteří historikové se právě domnívají, že tato zpráva tohoto kupce hovoří o Týně právě, o tomto Týnském dvoře, že tedy vlastně tady jsou jako ty nejstarší počátky, počátky města. Ovšem, zatím tady nebyl proveden archeologický průzkum, takže jak si ta minulost toho Týna, ta je stále ještě utajena. My máme podrobnější zprávy potom ze středověku, kdy skutečně víme, že tady v Týně bylo tedy místo, kde ti cizí kupci museli složit své zboží. Vůbec nejenom zahraniční snad, ale i kupci z ostatních měst, když chtěli v Praze prodat zboží, museli přijet sem do Týna tady zboží složit a proclít. Mm-hmm. Čili to clo bylo právě o ním Ungeltem. Aha. Pokud to zboží neproclili a nesložili ho tady, tak se vydávali v nebezpečí, že bude jim to zboží pobráno, zabaveno. To se, jak třeba líčí Winter v 16. století, mnohokrát přihodilo, že kupci z Rakovníka složili třeba sukno někde v hospodě, no a znamenalo to, že jim byl veškerý ten jejich maj... všechno jim to bylo zabaveno. Tady je potom i řada zajímavých renesančních domů, některé z nich mají velmi zajímavou historii. Jeden z těch domů tady v Týně právě patřil Strádům, to byla ta rodina, o které jsme už jednou hovořili, tady v podzemí u Zlaté Konvice. Strádové byli správci rudolfinských sbírek. A jakási Strádová, jestli mě teda paměť nemílí, měla pletky s Rudolfem II. No to je to, máte docela... No, to máte docela pravdu, to byla Kateřina Strádová, která patrně také tady bydlela v tom dvoře Týnském a s tou měl Rudolf 6 nemanželských dětí. Ovšem, je to třeba... je pěkná pletka, teda. No, je ovšem třeba říct, že jak si se zachoval k rodině, jako, tak jak by se řeklo, důstojně císařsky tedy, protože všichni tedy ti to jeho potomci, vlastně levobočci, měli právo používat ten predikát d'Austria, tedy bylo obecně známo, že jsou z císařského rodu. To jsou takové události, které tak souvisí jako tady také s tímto Týnským dvorem. Dovolením, ctěné panstvo, jak tu stojím v haptáku, charakter svůj nezaprodám za nějakých pár šestáků. Věda roztočil nejméno, tak mě volá, kdo zná mě jméno, to vím, že jsem zdědil po otci a po mámě. Proto také moc rád točím v Kornoutě, kde pravý rej, tam rajbuju v kole paty, kde je mojí fanči. Hej! A furt se jde. A furt se jde, a už se nese do esa. A furt se jde, a furt se jde, a lautr sama noblisa. A holčajzli, ty fešajzni, jo ty znaj ruml, ty znaj cvrk. Našinec, ten tančí přec, třebas neměl v kapse prk. Já jsem čupr panská, já mám ráda Franska, já Pepíka nechci, on je dlužen ševci. Kdo je ševci dlužen, bude špatným mužem, já jsem čupr panská a proto chci Franska. Můj ty smutku, to je život, když je v srdci hic, ten kdo lásku posud nezná, jo, ten neví nic. Já jsem ale zamilován až po uši vám,
proto uši jak ten osel už snad dlouhé mám. Má zlatá Pepi, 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 hleď srdce se mi třepí, nad Samson už ho mám, svůj život pro tě dám. Jak buchtičky máš tváře, pusu jak od cukráře, hleď jak je celý hin, tvůj zlatý Fridolín. Vždycky, když já dranžíruju husí stehínka, vzpomínám ty ráda papá moje Pepinka. A když buchty v pátek dělám, tak jsem láskou hin, že na ně pak místo cukru sypu cukerín. Má zlatá Pepi, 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 hleď srdce se mi třepí, nad Samson už ho mám, svůj život pro tě dám. Jak buchtičky máš tváře, pusu jak od cukráře, hleď jak je celý hin, tvůj zlatý Fridolín. Já jsem paní Naninka z té pražské tržnice, prodávám tu husy, kachny, kuřata, slepice. Tvaroh, sýr i vajíčka vždy jen čerstvé mám, ale prstem do máslíčka šťourat nenechám. Já jsem dáma dobře známa, v tržnici mám velký krám. A jak v malém, tak ve velkém všechno dobré prodávám. Však se hrnou k mému krámu pánové i paničky, že mám zboží vždycky čerstvé, že mám zboží vždycky čerstvé pro chlupaté jazyčky. Nechtěla mě paní máma, nechtěla mě svoji dceru dát, že prý já jsem velký fláma, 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 že flámuji až do rána, rána, že jen umím flámovat. Jo, paní mámo naše zlatá, flamendrem přec může každý být, kdo si v naší partu zajde, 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 potěšení své si najde, najde a flámovat musí. V kotcích jsou krámečky na starém městě, chodí tam mládenci, majeli to v cestě. V jednom tam prodává sůl panna Týna, dívenka fortelná jak žádná jiná. Tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la. Tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Mládenec Matýsek od kořenáře chodíval jí tam vždy štípat do tváře. Panna se dívala raději po jiném, že byl pan Matýsek cítit moc kmínem. Tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la-la, tra-la-la-la-la-la. Na malém rynečku stojí pod podloubím krám, prodává v něm majolénka sůl, pepř, dymián. Jednou tam k ní do krámečku přišel mládenec, koupit si pro kanárka za dva semenec. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la. Koupit si pro kanárka za dva semenec. On jí řek, by k němu přišla, kdy jen bude chtít, že prý bude kanáreček velkou radost mít. Majolénka zarděla se skoro po uši a pak řekla: Pane Alois, to se nesluší. Tra-la-la, tra-la-la, tra-la-la-la,
řekla: Pane Alois, to se nesluší. Je jako růže, tak se dávat může za.